Krásný den, milí diváci. Vítám vás všechny u dalšího online rozhovoru. A dnešním tématem bude porod. Ale nemusíte se bát, je to téma pro ženy i pro muže. A o tom víc už nám poví náš dnešní host, Lucie Groverová. Dobrý den, vítám vás, Luci. Dobrý den, děkuji za pozvání a zdravím všechny diváky. Vy o sobě píšete, že jste člověk, který podporuje návrat přirozeného, důstojného a laskavého příchodu člověka na svět. Jak to vlastně všechno vzniklo? No, mohla bych říct, že co se mě osobně týká, tak prostě tak, že jsem se jednoho krásného dne narodila. Tak jako my všichni, ocitla jsem se tady prostřednictvím mámy na těla, prostřednictvím toho portálu, kterému říkáme porod tady na planetě Zemi. A aspoň co mě se týká, tak se mi otevřelo jedno velké téma. Samozřejmě jsem to hodně dlouho nevěděla, že to je téma, kterým se budu zaobírat, a hodně dlouho jsem nevěděla ani to, co vím dneska, že je to téma, kterým bychom se měli zaobírat my všichni. Ženy, muži, ať máme jakoukoliv profesi, ať máme jakékoliv poslání, protože to, co během toho porodu prožijeme, získáváme tím takzvaný limbický otisk, to, co prožijeme za zkušenosti, to, co se do nás právě jako kdyby otiskne, tak na základě toho potom máme postavený celý způsob prožívání našeho života. Takže já jsem hodně dlouho tohle téma měla tak nějak upozaděné, jako možná většina z nás, do té doby, než jsem se sama stala maminkou před 25 lety, a byť ten náš človíček byl stvořený z veliké lásky a dlouho jsme na něj čekali, než se povedlo ho vytvořit a než se narodil, tak ten porod pro mě byl velikým překvapením, protože mě ohromně bolel a já jsem si to vůbec nedokázala dát dohromady. Proč na začátku ta veliká láska, ta slavnost, když se z lásky vlastně spojí dva lidé, muž a žena, a opravdu vědomně přivedou na svět další lidskou bytost, a co tam vlastně dělá ta bolest. A pro mě tímhletím vlastně začalo celé to téma, kterému se dneska věnuju i vlastně ve spolupráci, nebo pracuju, pomáhám, podporuju lidi v téhleté oblasti, nejenom ženy, protože dneska už dělám i regrese za těch 25 let, tak se mi tím vlastně otevřelo téma na skoro už jako čtvrtku života v tuhle chvíli. Vy jste napsala i knihy ohledně tohoto tématu, aby porod nebolel, a další zajímavé. Co se vlastně stalo, že porody začaly bolet? Že přivádění této bytosti začaly bolet? Protože co si pamatuji, nebo co jsem slyšela z dávných nějakých dob, tak to byla velká slavnost a nebylo to provázené bolestí. Tak co se stalo? Co se stalo? No, já budu mluvit nejlépe asi o své vlastní zkušenosti. Netroufám si tak úplně říct, co se stalo obecně, ale ta moje osobní zkušenost, když jsem vlastně měla ten prožitek té ohromné bolesti, tady asi se sluší a patří říct, že i před těmi 25 lety já jsem přivedla syna na svět na porodní stoličce, vlastně ve vertikální poloze, což je ideální poloha pro porod, protože pomáhá gravitace přitahovat toho rodícího se člověka. Takže ta poloha na lopatkách, kdy odevzdáváme svoji vlastní sílu hnedka na začátku toho života, protože ve chvíli, kdy rodící žena leží na lopatkách, odevzdává svoji sílu, tak samozřejmě i ta rodící lidská bytost nemá podmínky pro to rodit se ve své síle a tu sílu odevzdává vlastně souběžně s tou maminkou. Takže já jsem tohleto nikdy nezažila. Já i tehdy před těma 25 lety jsem přivedla syna na svět v takové jedné porodnici úžasné, v jednom porodním pokoji, kde byla postel, kde byl bazén, kde byla porodní stolička a kde byla pouze přítomnost porodní asistentky. Takže v podstatě pro někoho porod značka
ideál a přesto přeze všechno přes tyhle ty kulisy a komfort, dá se říct, po té materiální stránce, tak jsem ten porod prožila velice, velice bolestivě a tady z tohohle toho úžasného porodního pokoje mě odváželi na takovém tom invalidním křesílku, protože jsem vůbec nebyla schopná se postavit na svoje vlastní nohy. No a já jsem tehdy se rozhodla, že už nikdy nebudu mít žádný další děti. Něco takového jako porod nejsem ochotná prostě ani za nic absolvovat znova. Ale paradox je ten, že jsem od malička měla vysněnou velikánskou rodinu. Já jsem toužila po veliké rodině, toužila jsem po hodných dětech a tady se zdálo, že vlastně ta cesta toho mého několikanásobného mateřství prostě se nezrealizuje. Nicméně mezi mým prvním potomkem a druhým je 5 let rozdíl a já jsem během těch 5 let se pustila do toho bádání právě proč ta bolest. A veliké bylo moje překvapení nebo uvědomění, když jsem přišla na to, že jsem během toho porodu vlastně poslouchala neustále vlastně vedení porodní asistentky, což ono samozřejmě já to nechci nějak poškodit to vedení, nebo aby to vyznělo nějak špatně. Nicméně pro mě bylo důležité to uvědomění, že jsem vůbec nedělala to, co jsem sama cítila. Že jsem vůbec nenásledovala, nerespektovala svoje tělo. Už vůbec jsem nerespektovala potřeby mého dítěte, protože každé to rodící dítě, každý rodící se člověk je zároveň už vědomá bytost, která má svoje potřeby a ty potřeby dává už v průběhu té první životní cesty, té první porodní cesty, tak ty potřeby dává najevo a úkolem maminky, ženy je se těm potřebám vlastně přizpůsobovat, jak energeticky, tak fyzicky, tak mentálně. A tohle to byl takový velice jako zásadní moment, zásadní uvědomění, že jsem dělala všechno to, co mi bylo řečeno zvenku, byť samozřejmě dobře myšleno, ale vůbec jsem nenásledovala sama sebe. No a když jsem šla ještě dál, tak jsem přišla na to, že jsem předtím poslouchala celou dobu svého gynekologa, co mi řekl, to jsem udělala, jakýkoliv ultrazvuk mi nabídl, tak jsem na něj šla, byť jsem z těch ultrazvuků neměla dobrý pocit, jakýkoliv tabletky mi doporučil, tak jsem je jedla, byť mi po nich nebylo dobře od žaludku. Takže jsem zase celou dobu poslouchala instrukce někoho jiného a když jsem šla ještě dál, tak jsem si uvědomila, že v zaměstnání předtím pořád jsem jenom poslouchala, ve škole jsem poslouchala, ve školce jsem poslouchala, v jeslích jsem poslouchala, pořád nade mnou vlastně byla nějaká autorita, která mi organizovala nějakým způsobem můj život. No a to největší překvapení nebo ten aha moment byl, když jsem došla k tomu, že ono to těmi jeslemi nekončí, ale že já jsem se takhle vlastně už narodila. Moje maminka jednoho krásného dne na základě nějakého určeného termínu doputovala do porodnice, tam byla položena na ty lopatky, na to gynekologické lůžko, nebo jak se tomu říká. A vlastně na základě instrukcí lékařského vedení, takových těch větiček, klačte, neklačte, křičte, nekřičte, jsem nějakým způsobem byla vytažena, vytlačena, přestřižena, pupiční šňůra odnešena, separována a potom následovalo zase to direktivní kojení, který mě vlastně teďka bylo 50 nedávno, takže za mě to kojení bylo po 3 hodinách, nás přinášeli k maminkám, většinou ubrečený nebo rezignovaný miminka, který na tom prsu té mámy usnuli místo toho, aby se kojili, protože to byla jediná chvilka, jediný moment prožitek bezpečí, takže naše generace většinou už z té porodnice odcházely na Sunaru a tohle to všechno, vlastně tyhle ty porodní příběhy nejsou příběhy lidí, kteří přichází na svět ve své vlastní síle. Tohle jsou prostě příběhy lidí, které o tu svoji sílu
přijdou hned na samém počátku a proto je porod to téma v dnešní době, v dnešní společnosti podle mě velice důležité, protože i ta dnešní doba a speciálně ta doba zpátky, teďka 2-3 roky, nás hodně vede ke své vlastní síle. Hodně nás se nám dějí situace, které doslova nás vyzývají, abychom se obrátili k sobě a vzali si zpátky tu svoji vlastní sílu, a ono je docela dobré vědět, kde jsme o ní vlastně přišli, abychom se tam mohli vrátit a z téhleté vlastně platformy potom začít něco dělat. Vy jste to vlastně asi teďka, co jste povídala, celou dobu naznačovala, ale jak to teda zařídit? Máte nějaké konkrétní tipy, abychom se zpátky k své vlastní síle navrátili? Protože jsem tak jako z toho pochopila, že i když jsme přišli na svět v nějaké formě nebo nějakým způsobem, tak to není všechno ztracené a můžeme se k té naší vlastní síle vrátit. Mm-hmm. No, já jsem zmiňovala, že v dnešní době vlastně pracuju i způsobem regrese, takže provádím lidi zpátky do jejich momentu zrození nebo času toho zrození. Vracíme se zpátky i do prenatálního období, protože i to prenatální období je hodně důležité období, kde získáváme takové zdravé základy, a i to prenatální období je v dnešní době a už mnoha generací, řekla bych, hodně nepochopené. My vlastně víme, jak se vyvíjí ta fyzická stránka, pečujeme nějakým způsobem v době těhotenství o tu svoji fyzickou stránku, ale s fyzickou stránkou se vlastně od toho momentu početí vyvíjí i schránka mentální a energetická. Ono skutečně dalo by se říct, že v každém měsíci procházíme určitým zasvěcením. Každý měsíc má určité téma, se kterým je potřeba vědomě se propojit, vědomě se do něj integrovat a vědomě si ho aktivovat. A vždycky, když se tohleto v tom kterém měsíci naplní, tak přichází nějaký moment zralosti, připravenosti se posunout do měsíce dalšího. Ta témata jsou velice důležitá, velice zásadní, protože skutečně nám dělají takový základ, takovou pevnou půdu pod nohama, a právě ta první zkouška, jestli mi vlastně to určité know-how, jak se tím životem zdravě pohybovat, ta první zkouška je vlastně ten porod, kde už bychom měli mít osvojené právě určité schopnosti už z doby toho prenatálu a v době potom té porodní cesty, té naší první životní cesty, už bychom tyhle ty schopnosti a kvality měli vlastně mít možnost vlastně tím porodem absolvovat ve spolupráci s maminkou a při svém plném vědomí. Samozřejmě, abychom mohli spolupracovat s maminkou, tak i ona musí být napojena sama na sebe, propojena sama se sebou na prvním místě, pak tam může dojít k té vzájemné spolupráci, předávání informací a dotváření těch nejideálnějších podmínek. Takže když to ještě zrekapituluju, tak nic není ztraceno, nikdy není nic ztraceno, ze vším se dá vždycky pracovat i zpětně. Důležité je někdy a nějak začít, a v tomhle případě já velmi doporučuji vrátit se zpátky do svého vlastního zrození anebo i toho prenatálního období a podívat se tam na ta témata, která je potřeba nějakým způsobem proměnit, přetransformovat, poléčit. Chápu správně, že prenatální období je od doby početí po porod? Uh-huh. Když je miminko v bříšku prostě. Uh-huh. Takže i tohle je jedna z nejdůležitějších období, kdy se vlastně už formuje osobnost toho miminka, nebo co se tam vlastně v tu chvíli děje? Uh-huh. Jo, určitě, no. Já vlastně, co se tam v tu chvíli děje, no, tak vzniká lidská bytost, vytváří se člověk, připravuje se po dobu těch 9 měsíců na to, aby až projde tím portálem, projde tím mateřským lůnem, tak tady, aby tady byl schopný žít plnohodnotný lidský život a tvořit vlastně to nejkrásnější, co se tvořit dá, protože to je to, proč jsme sem vlastně přišli, tvořit
tvořit a žít lásku, tvořit a žít krásu. Přišli jsme tady spolupracovat jednak mezi sebou jako lidé, ale samozřejmě také s přírodou a s celou planetou, potažmo celým vesmírem. No a zároveň je to, co se teďka v dnešní době moc neděje. Takže já když třeba v rychlosti jenom projdu ten prenatál, tak početím, které v tom ideálním případě je početí z lásky, dvě lidské bytosti, žena a muž, se spolu propojí na základě nějaké přitažlivosti, které říkáme láska, a vzniká tím vlastně další lidská bytost. On ten první nebo ty první dva měsíce jsou v podstatě takové zkušební. Ta lidská bytost má možnost svobodné volby si vybrat, jestli opravdu tady v životě, ve hmotě zůstane nebo nezůstane. Stejně tak je to období zkušební i pro ty rodiče. I ty rodiče, ať vědomně nebo podvědomně, si mohou nějakým způsobem naciťovat, načítat, jestli už je opravdu ten čas na to období života, kterému říkáme rodičovství. A ve chvíli, kdy ať už je to ten vyvíjící se človíček, prenatálek, můžu říct, anebo ať už jsou to ty dospělí lidé, tak tady v těch prvních dvou měsících každý z nich má svobodnou volbu se toho nějakým způsobem z toho vlastně vystoupit z téhleté konstelace bez udání důvodu, dalo by se říct. To, co je hodně klíčové, je třetí měsíc prenatální, protože tam už říkáme z definitivní platností životu ano nebo ne, takže tam je ta poslední možnost buď si ještě dát čas a vlastně z té hmoty odejít, anebo ten život z definitivní platnosti potvrdit. A v tom třetím měsíci se vlastně děje to, že my se napojujeme na solar, pokud teda potvrdíme, řekneme tomu životu ano, jednoduše řečeno, napojujeme se na solar, napojujeme se na vědomí sebe, tam si vlastně vybíráme svoje pohlaví, jestli žena nebo muž, vybíráme si nebo z definitivní platnosti potvrzujeme nějaké svoje poslání, což je možná zajímavé, ale to poslání máme otisknuté každý ve svém vlastním jméně. Každé jméno má nějaký svůj význam. Já vždycky říkám, že má význam vnitřní i vnější. Ten vnější význam jména si můžeme vygooglit, tam se dočteme všichni, nevím, když si ho vygooglí 10 Lucií, tak se 10 Lucií dočte, že Lucie je něco jako světlo nebo světlonožka. Ale to vnitřní jméno máme každý s trošičku jiným nábojem, s trošičku jinou esencí. Je to něco jako otisk prstu. To vnitřní jméno je velmi individuální a je už vlastně úplně přesně vytvořené na míru toho, co jsme sem na planetu Zemi přišli vykonat. Takže i to jméno my si vlastně jako kdyby stahujeme a ukotvujeme se v něm v třetím měsíci. Když jsem mluvila o těch tématech, že vlastně každý měsíc má nějaké své téma. Čtvrtý měsíc se propojujeme s ženskou a mužskou polaritou, takže k tomu vlastně potřebujeme rodiče, protože si ženskou a mužskou polaritu, ženské a mužské chování, vyjadřování načítáme od svých rodičů. Samozřejmě zase je k tomu potřeba, aby ti rodiče opravdu v těch svých polaritách a v těch svých pohlavích byli dobře ukotveni. Což zase v dnešní společnosti je tomu tak málo kdy, protože jsme to ani od těch svých předešlých generací tohleto know-how nedostali. Žijeme v době, kdy ty role jsou trošičku ztracené, nikdo moc neví, co je koho úkolem, co je úkolem ženy, co je úkolem muže, kde je vlastně, o čem je ta vzájemná spolupráce, podpora. Takže tohle to jsou všechno věci, ke kterým my se potřebujeme vrátit a které si znova potřebujeme osvojit, protože samozřejmě všichni v sobě někde je uložené máme. Takže čtvrtý měsíc je napojování se na ženskou mužskou polaritu. Pátý měsíc je integrace, propojování předci, potomci. A šestý měsíc je propojování se planeta Země a vlastně solární systém, takže do
nahoru. Tam je pořád do toho 6. měsíce takový vnitřní prenatální život. Ten človíček vyvíjející se je hodně o otočený pozornosti dovnitř a pracuje si tam na těch tématech, které jsem nyní zmiňovala. V tom 7. měsíci se to mění, tam už jde pozornost ven a 7. měsíc je vyloženě o tom zaměření se ven. Co se děje venku, co se děje ve světě, jak se chovají lidé, jak se v té které situaci chová maminka, jak se v té které situaci chová tatínek, jak se v té které situaci chová právě ten mužský princip, jak se v té které situaci chová ženský princip, kdy je dobré ty dva principy vlastně propojit a použít oba dva. Dalo by se říct, že v tom 7. měsíci je takové velmi výrazné téma chráním sám sebe, umět chránit sám sebe, vlastně aktivovat si schopnost umět se vlastně chovat v jakýchkoliv kulisách, tak, aby to bylo bezpečné, protože ten svět není ani zlý, ani dobrý, ani černý, ani bílý. Ono je v něm všechno. Jak zpívá Jarek Nohavica, tady je nožem nůž a krev je krvavá, tady se miluje, tady se nadává. Opravdu všechno tady je a naším úkolem je vlastně umět si vytvářet bezpečí, ať jsou ty vnější kulisy jakékoliv. A tohle to je například téma 7. měsíce. 8. měsíc, téma velmi důležité, komunikace. Prenatální komunikace, neverbální komunikace, komunikace s maminkou, protože ta komunikace je vlastně hodně důležitá potom pro tu porodní cestu, umět si beze slov, neverbálně, jak už jsem zmínila, rozumět, umět si předávat informace, což je potom ten základ pro tu spolupráci, která je velmi důležitá. A mimo jiné, tahle ta schopnost neverbální komunikace opravdu si ji jako aktivovat a zvědomit a vědomě ji používat, je důležitá nejenom pro tu spolupráci s maminkou nebo pro tu porodní cestu potom, ale je hodně důležitá i v životě potom dospělého člověka, protože je to jeden z druhů, který nám byl lidem dán, to jenom my jsme tuhle tu komunikaci zapomněli používat. Lidé, kteří používají, tak jsou mnohdy považovány za nějaké vlastně trošku jako zvláštní lidské bytosti se zvláštními lidskými schopnostmi, ale tyhle ty schopnosti máme my všichni, jde jenom o to se k ním znova vrátit a skutečně vědomě používat. No a abych to dotáhla, tak ještě 9. měsíc. 9. měsíc je měsíc takové relaxace, odpočinku a rekapitulace. Rekapitulace všech těch témat předchozích, takže pokud tam je ještě něco, na čem je potřeba zapracovat, tak je proto v tom 9. měsíci prostor a jinak je to určitě prostor na sbírání, kumulování energie, jak toho prenatálního človíčka, tak té ženy, protože vlastně ta energie bude potom potřeba při té cestě na svět, až přijde ta zralost, připravenost, ten moment, kdy jak ta žena, tak to dítě, tak ten muž, který k tomu vlastně patří, celý ten rodinný systém, dalo by se říct, bude zralý a připravený a na příchod další lidské bytosti. Tak. My jsme na začátku slibovali, že toto téma je i pro muže, a tak bych se vás chtěla zeptat, jak může do tohoto procesu zapojit, aby byl podpora, nebo aby se ho to taky týkalo? No, mužská role je hodně důležitá role. Ono je to právě na tom těhotenství krásně vidět, protože a žena vytváří a prostor zázemí té vyvíjející se lidské bytosti. Vytváří prostor fyzicky, absolutně nepřehlédnutelně, ale vytváří prostor i mentálně a energeticky. A aby tohleto žena opravdu mohla dělat jako s plnou pozorností, tak zase potřebuje zázemí toho muže. Muž je ten, který po dobu těhotenství vytváří zázemí, ochranu a podmínky ženě. Dalo by se říct, že on je ten, který se pohybuje v tom vnějším světě. A
Je to ta role, to zázemí, ta podpora vlastně velice důležitou rolí. Takže ono, já jsem vlastně z doby, kdy my jsme přicházeli na svět a ty naši tátové nemohli být u porodu, když jsem, dneska je vlastně taková doba, kdy už zase by se dalo říct, že a je to takovou jako předností a být jako společně u toho zrození toho človíčka společného, společně vytvořeného. Ale ona ta fyzická přítomnost není vždycky nezbytně nutná. Důležitá je vlastně opravdu to zázemí, a ta podpora a samozřejmě taky zase nějaká vzájemná spolupráce a určitě zase se vrátím k tomu, že je vždycky fajn, ať jde o ženu nebo o muže, mít zpracované to svoje vlastní porodní téma, protože to, co my si sami na sobě nespracujeme, tak vlastně předáváme těm potomkům, předáváme i dalším generacím. Takže vlastně jedna z úplně nejzákladnějších témat je mít zpracovaný svůj vlastní porod, ať jsem žena nebo muž. A ono to není potřeba předem, ono tohle to je úplně krásný prostor právě během toho těhotenství, takže se tam nabízí práce nejenom pro ženu, ale samozřejmě i pro muže. A vytvářet to zázemí tím, že jsem schopný naslouchat, což je mimo jiné vlastně zase důležitá ženská role, naslouchat potřebám dítěte a vycházet jim vstříc a co se mužů týká, tak být schopen naslouchat potřebám ženy a vycházet jí vstříc bez pocitu nějaké frustrace nebo manipulace s vědomím toho, že tohle to je opravdu ta důležitá vlastně podpora a důležité zázemí, které my ženy od mužů potřebujeme a bez toho vlastně ty ideální podmínky nejdou zrealizovat. Teď se mi vybavuje scéna z filmu Jupiter vychází, jak úplně na začátku se přepravují někam lodí, myslím z Ruska, a ta paní tam přivádí na svět ve stoje někde dole v kajutě tu hlavní hrdinku. A tak se vás chci zeptat, v dnešní době, kdy lékařská péče je na vysoké úrovni, za předpokladu, když bych byla spojena sama sebou se svojí intuicí a brala bych to jenom jako podporu toho celého procesu. Je to výhoda? Lékařská péče jako podpora je otázka, jestli je výhoda. Ano, ano. Určitě je fajn, že to zázemí lékařské péče tady je k dispozici. Určitě je dobré, že ta nabídka s tou pestrou paletou všech možných vlastně variant tady je, ale zároveň by určitě každá žena nebo každý pár měl mít možnost svobodné volby si vlastně vybrat, kde a za jakých podmínek a jakým způsobem by to svoje dítě mohli, měli přivést na ten svět. Takže lékařská podpora určitě dobrá, ale značka Ideál, kdyby to byla pouze jedna z mnoha variant a kdybychom si mohli vlastně všichni pro sebe tu nejlepší variantu vybrat a najít a zvolit, protože každý jsme úplně jiný a pro každého z nás ty nejlepší podmínky mají úplně jinou podobu. Naštěstí v současné době a i díky vaší osvětě už se na toto téma nahlíží trošku jinak. Vznikají porodní domy, v porodnicích se snaží i přizpůsobit a vytvořit pro rodičky nějaký komfort. Je tedy možné, když na tom budu pracovat, budu se s miminkem spojovat, vyčistím si svůj příchod na svět i v porodnici, přivést zazdrojovaného jedince, jak říkáte, ve své vlastní síle. Když se všechno to jakoby propojí a i ta lékařská péče vyjde nám vstříc. Je to tabu v dnešní době nebo už je to možné? No, určitě je veliká snaha
nějakým způsobem i v porodnicích vytvořit ty nejlepší podmínky. Určitě se to nějakým způsobem, když jsem tady zmiňovala před 50 lety ten můj příchod na svět, tak určitě se ty podmínky posunují. Já bych nechtěla mluvit obecně. Nechtěla bych říct, že ano, je to možné, ne, není to možné. Držela bych se toho, že každý z nás je skutečně úplně jiný a že bychom měli mít možnost si to prostředí porodnice, pokud si vybereme to místo tam, takže bychom měli možnost si to místo zkoušet. A skutečně já vždycky doporučuju ženám nebo párům, ať si jdou sednout do té porodnice, nemocnice. Jen tak, ať si tam jdou na hodinku, na dvě hodinky, na to místo, kde chtějí přivést lidskou bytost na svět, sednout. A ať si vlastně navnímají, co s nima to prostředí dělá, jestli jim tam opravdu dobře. Ono vlastně, dalo by se říct, že porodní proces můžeme přirovnat k partnerskému milování, protože ona je to také takový druh vlastně určité velice intimní spolupráce dvou lidských jedinců. U toho partnerského milování je to vlastně, jsou to interakce mezi ženou a mužem, předávání nějakých energií, informací, dějů, prožitků a procesů. A všichni víme, že pokud skutečně mluvíme o lásce a hluboké lásce, tak je to záležitost velmi intimní. A porod, příchod dítěte je vlastně úplně to samé. Je to taková jako analogie a teď je ta otázka, je vlastně možné zachovat tyhle ty podmínky té intimity kdekoliv, nebo proto každý z nás potřebujeme nějaké určité místo, které samozřejmě, a to se už opakuju, je jenom na nás, abychom si to místo zvolili. Takže asi ano, pro někoho ta porodnice, pokud se tam cítí bezpečně a uvolněně, tak je to místo značka ideál a to už se teda opakuju, ale potřebuju to znova zmínit a pro někoho to značka ideál není a měly by být ty další varianty vlastně ve většině západních zemích něco jako porodní domy už jsou velmi běžné. Tady vlastně jenom co já vím, tak před těmi 24 lety se o porodní domy velmi, velmi usilovalo a tady v téhle té oblasti a žádné moc změny nejsou to porodní téma. Teda to téma porodních domů je pořád veliké téma a to, co samozřejmě je možné a v dnešní době, tak jsou porody doma, čímž tady nechci samozřejmě propagovat ani jednu variantu, jenom to zmiňuji právě proto, aby byla možnost těch variant, otevřených variant vlastně víc. My se tady celou dobu vlastně bavíme i o nějaké životní síle. Co je pro vás životní síla, nebo co to je pro vás? Co je pro mě životní síla? Životní síla je určitě základem životní síly, je být napojená sama na sebe. Životní síla rovná se sebevědomí, vědomí, sebe. Je to používání vlastně toho svého a vyjadřování a vyzařování toho svého lidského potenciálu úplně naplno. Je to vlastně projevování toho, co sem každý z nás individuálně neseme sám ze sebe zevnitř. Já vlastně říkám, že osvícení není něco, co na nás padne od někud ze zhora, ale osvícení je vlastně rozsvícení. Rozsvícení se zevnitř, je to právě to propojení se svým vlastním zdrojem. Je to to, když já jsem integrovaná naplno do sebe a opravdu to svoje, to, co já tady nesu na té planetě Zemi, tak zářím ze sebe ven. Takže životní síla rovná se sebevědomí ve smyslu
vědomí sama sebe, toho, co tady dělám, proč tady jsem, jakým způsobem se vyjadřuju a co jsem sem přišla dělat vlastně pro druhé a pro planetu Zemi. Je to vlastně taková cesta k sobě, takový návrat zpátky do sebe, to rozsvícení jako impuls toho, že jsme se zpátky vrátili, no jak říkáte, k sobě. Co nám tam překáží? Nějaké bloky, nastavení, rodové zátěže? Nebo co tam všechno je? No, to moje téma je porody, jsou ty porody, takže já zůstanu u těch porodů a my vlastně ten způsob, jakým se už několik generací přicházíme na svět a v tuhle chvíli je úplně jedno, jestli je to v porodnici nebo kdekoliv. To, co je velmi zásadní, že přicházíme na ten svět, jak jsem zmiňovala na začátku a už na tom začátku přicházíme o svoji vlastní sílu. Ve chvíli, kdy jsou ty naše příchody vlastně vedené nějakou autoritou, ve chvíli, kdy ta žena vlastně i po fyzické stránce není v té nejlepší ideální pozici, což znova opakuju, že je vlastně podoba vertikální, kdy může pomáhat i gravitace, která toho človíčka přitahuje, kdy když vlastně je ta poloha vertikální, tak každá žena vlastně na konci páteře je takzvaný ocásek, který se během toho porodu, během vlastně toho porodního procesu otvírá. Tam je vůle 2 až 3 cm a tím se vlastně otvírají i ty porodní cesty. A ve chvíli, kdy je žena vlastně ve své vlastní síle, vědomá, sebevědomá, propojená se svým dítětem, může naslouchat jeho potřebám. Ten, kdo vlastně určuje ty porodní pozice a polohy, není lékař. Porodní pozice se nenaučíme na základě nějakého předporodního kurzu. Ty porodní polohy a pozice ženy vlastně určuje to rodící se dítě. Zase ono si je určuje na základě svého sebevědomí. Na základě svého sebevědomí ono si je vědomo svých potřeb a během vlastně té porodní cesty je několikrát potřeba vlastně změnit tu polohu, než dojde do úplně vlastně té závěrečné polohy, kde se potom děťátko patičkou odkopává od stěny dělohy a proráží se hlavečkou vlastně cestu ven. Tak za tuhle tu dobu je těch poloh vlastně několik. A to ten, kdo si určuje tu polohu, je to rodící se dítě. Ono vlastně vysílá tu informaci o poloze mamince a maminka na základě svojí citlivosti ženské, mateřské se tomu dítěti přizpůsobuje. Ono je to mimo jiné důležité know-how potom do života, protože my i v tom životě potřebujeme měnit polohy. Jo, jsou jiné etapy života. Jinak máme vlastně jiný životní styl, když jsme mladí, máme jiný životní styl ve středním věku, máme jiný životní styl ve stáří a každou tu etapu vlastně tak, jak má svůj začátek, tak má svůj konec, takže je potřeba vědomě ukončit a posunout se zase do té další etapy a té etapě se zase přizpůsobit, aby nám v tom bylo dobře. My máme většinou tendenci vytvořit si nějaký charakter, tohle jsme, tohle to jsem já a tady vlastně v tom jednom módu žít celý život a pak se nám vlastně děje to, že v tom životě nám není úplně dobře, jsme nějaký sešněrovaný, neuvolnění, bez stresu většinou a je to takový začarovaný kruh, ze kterého nevíme kudy ven. A vlastně tady tohleto know-how o změně poloh a to, že my jsme ti, kteří vlastně mění to svoje životní tempo, nastavení, načasování, tak jsme to my, kteří to vlastně děláme na základě svých potřeb a už vlastně během té porodní cesty si tyhle ty dovednosti osvojujeme. Takže vlastně tady je ten moment, když vlastně ten porod je vedený někým zvenku, tak my nemáme možnost se s tou svojí vlastní životní sílou propojit. Ta síla nějakým způsobem je nám odebraná a potom se proto děje, že vlastně ty porody jsou řízené, že jsme napojení na různé ty technické zařízení, které vlastně sledují, jestli je všechno v pořádku nebo není.
tohle je úkolem maminky. Tohle to vlastně je všechno v kompetenci ženy matky sledovat to, jak se dítě cítí, necítí, jestli ten porod může probíhat dál, nebo jestli jako třeba ho pozastavit. To důležité, co vlastně k tomu je potřeba, tak je jako žena mít otočenou pozornost dovnitř a skutečně být soustředěná na vlastní tělo a skutečně být soustředěná na sebe, na svoje dítě a na to naplňování těch jeho potřeb a vycházení těm potřebám vstříc. On je vlastně veliký rozdíl, já jsem tady třeba zmínila, že k té porodní cestě v té úplně finální fázi patří i to, že dítě vlastně v tu poslední chvíli toho prenatálního života si musí najít tu svoji úplně nejlepší polohu, sebrat veškerou tu svoji sílu, kterou se vlastně kumulovalo, na kterou se připravovalo během toho prenatálního života a vlastně sebrat tuhle tu sílu, dát do toho veškerou energii, veškerou razanci a odkopnout se patičkou od stěny dělohy a prorazit si hlavičkou cestu ven. Tady v tomhletom momentě vlastně končí prenatální období života a začíná období dětství. Hodně důležitý moment. A zase je to vlastně i ten moment, kdy my používáme tu svoji vlastní sílu a s tou svojí vlastní sílou, pokud máme tyhle ty podmínky, tak potom vlastně s takovou ohromnou energetickou bublinou i na ten svět, ideálně do rukou maminky, vklouzneme. Když se třeba vrátím já těch 50 let zpátky, přesně tady do toho momentu, kdy přichází ten moment odkopnutí se, tak vlastně tenhle ten moment naše generace většinou neprožila. Protože v tuhle tu chvíli, kdy se vlastně vysune temínko toho dítěte, ono se zase na chviličku zasune, tak třeba v tom mém porodním příběhu ruce porodníka vlastně se vsunují do těla ženy. Porodník je ten, který vlastně to těličko dítěte otáčí, následně ho vytahuje. To všecko, co si potřebuje ta lidská bytost vlastně prožít sama, tak za ní je nějakým způsobem uděláno někým. To dítě je vytaženo, vytlačeno, v rychlém středu sleduje přestřižná pupeční šňůra, která tam má také svoji důležitou roli, to je zase téma samo o sobě. Většina z nás té naší generace bylo vlastně zabaleno, vydrbáno pod tekoucí vodou, odnešeno, separováno a maminku jsme viděli nejdřív a po 3 hodinách a tohle to nejsou vlastně podmínky značka Ideál, protože je tam to téma otisk toho dramatu, otisk separace, otisk bez moci a takhle bych mohla pokračovat dál a dál. Takže vlastně, když se zase vrátím třeba k tomu, co já jsem prožila a protože jsem po té zkušenosti v porodnici přivedla 4 další potomky na svět doma do svých rukou a nikdo u těch porodů nebyl, jenom já a moje rodící se děti, tak vlastně ve chvíli, kdy to dítě vyklouzne z toho mámina těla, protože celý ten porodní proces je vlastně takový flow, skutečně jako příliv, odliv, nádech, výdech. Součástí přirozeného porodního procesu není tlačení. Úkolem té rodící ženy je jenom být otevřeným tunelem, portálem, být natolik uvolněná, aby ta lidská bytost skutečně mohla připlouvat tím přílivem a odlivem až potom vlastně celým tím procesem po odkopnutí se té patičky, proražení hlavičkou si cestu ven, vplout vlastně do rukou maminky, do té mateřské náruče, kde ten příběh pokračuje tím mateřským teplem, bezpečím, tepajícím srdcem, přiloženým k prsu, kojením, uspokojením, naplněním a prožitkem té bezpodmínečné vlastně ohromné lásky. Tohle to je úplně jiný příběh, než ten příběh vlastně, který jsem zmiňovala předtím. A říkám, je úplně jedno, jestli je to porod v porodnici nebo doma. To není úplně to základní téma. To základní téma je ten způsob, jakým vlastně přichází lidská bytost na svět. My vám děkujeme za skvělá slova. Myslím si, že budou inspirací pro mnoho diváků, divaček i diváků.
A když by vás, milí diváci, zajímalo něco více o paní Groverové, tak na webových stránkách, jak už jste pod paní Groverovou viděli, www.luciegroverova.cz najdete veškeré její knihy, její tvorbu, i karty, aby porod nebolel, které vypadají naprosto uchvatně, a i více slov přímo o vás. Děkuju a chcete ještě něco divákům na závěr vzkázat? No, určitě všechno, co jsem zmínila, tak jsem tady k dispozici, kdyby kdokoliv se na mě chtěl obrátit, tak pracuju s tímto tématem, buď teda úplně v rámci té předporodní přípravy, takže jsem tady jak pro těhotné ženy, tak pro jejich partnery, pracuju se ženami i s muži, ale vlastně dneska už pracuji s jakoukoliv generací, ať je nám 40, 50, 60, 70, ať už jako máme porod před sebou nebo nemáme, tak vlastně to důležité téma se vrátit zpátky sami k sobě, takže nabízím vlastně i tu cestu zpátky ke svému vlastnímu prenatálnímu období, prožitku, porodu. A už vlastně rok nám běží cyklus takový desetiměsíční s názvem Dračí cesta, a neb vezmi si svoji sílu zpátky. Dračí cesta je setkávání jednou za měsíc na 3 hodiny na malé straně v Dračím chrámu, a tam vlastně úplně zpátky procházíme celým tím prenatálním životem a vlastně setkání co setkání otvíráme jedno z těch zásadních témat a pracujeme s ním, a to, co jsme si neprožili tenkrát v tom prenatálním období, tak vlastně znova teďka prožíváme, aktivujeme, regenerujeme a léčíme. Takže srdečně zvu i na Dračí cestu a děkuju Cestám k sobě za spolupráci a příjemný čas. Děkujeme a my držíme všem palce na té jeho cestě k sobě. Mějte se báječně. Taky děkuju za pozvání. Ať se děje to nejlepší nám všem, svědomím toho, že pro každého z nás to nejlepší má úplně jinou podobu a je to tak úplně v pořádku. Naschledanou.